den, vážení přátelé. Vítám vás u 26. lekce. Blues je ustálený hudební útvar o 12 taktech, který sahá až ke kořenům písňové tvorby, případně ke kořenům samotné taneční a jazzové hudby vůbec. Je to útvar, který se rozšířil po celém světě a téměř každý hudebník dokáže bluesovou dvanáctku zahrát. Proto je dobré, aby o bluesové dvanáctce něco věděl i kytarista začátečník. Nebudeme potřebovat žádné nové akordy, žádné nové rytmy. Vzpomeneme si na akordovou rodinku a hlavní akordy, například tónině C-dur, to byla tónika C, subdominanta F a dominanta G. V blues se tyto akordy většinou objevují jako sept akordy. V tónině C-dur bude těch 12 taktů rozděleno mezi ty tři hlavní akordy následovně. 3, 4, F7, znovu C, ještě jednou G7, a vše se opakuje. To je takové nejzákladnější schéma blues. Charakteristické pro blues je takové trošinku obtížnější zakončení. Týká se 11. a 12. taktu. Zahraju vám to pomalu. C, G dim, Fis dim, F dim, C, As 7, G 7. V rytmu by to vypadalo takto. Třetí, čtvrtá, dva, druhá. Třetí, čtvrtá. S takto rozloženými akordy se setkáme v písni Jiřího Suchého Blues na cestu poslední. Doprovázíme pomalým swingem v tónině C-dur. Černej nebo štíku, máš to ale kruchu, za chvíli do temný hlíny budeš zakopán. Černej nebo štíku, máš to ale kruchu, za chvíli do temný hlíny budeš zakopán. Nás jsi nechal vidět, sám se lezeš jako pán. Sloku si zkusíme s kaporastrem ve třetím políčku. Doprovázíme akordy z akordové rodinky A-dur a D7, E7. V tom konci zahrajeme F7, E7. Kopita koní, hrany tobě zvoní, málo lidí dnes od tebe slzy poliká.
cítit tu muzika. V rychlém tempu je bluesová dvanáctka základem pro rock'n'roll. Tam, protože je to rychle, nestřídáme v těch prvních čtyřech taktech, tam pořád zůstává akord C-dur a v 11. a 12. taktu není to složité zakončení, opět zůstává akord C-dur. Schéma pro takový nejjednodušší rock and roll je následující. 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 7, C, C, G, 7, F, 7, C, C. Tady to G7 je lepší kráfare, abychom se snáze dostali na F7. Zkusíme v písni Rock and Roll pro Beethovena z filmu Šakalí léto. Včera v noci měl jsem divnej sen, a v tom snu ke mně přišel Beethoven, a v princi s ním šel zahrát Na závěr se ještě vrátíme k blues, které použil Jaroslav Ježek v písni Život je náhoda. Písňová forma je trošinku složitější, tam má dvě části A, B. Přitom ta část A se opakuje a celé to schéma je AABA. V případě písničky Život je náhoda by to byla ta první část. Toto je část A, to je to blues. Život je náhoda. A tak dále. Část B je ta střední část. Až uvidíš v životě zázraky, které jenom to původní schéma obohatil Jaroslav Ježek ještě o akord C-mol. Tady je text s akordy. A díky YouTube si můžeme píseň doprovodit v originální nahrávce Hany Vítové a Luby Hermanové. Kapodastr do čtvrtého políčka, tóněna, respektive akordová rodinka G-dur. Znovu část A. Část B.
část A. Píseň Život je nenáhoda jsem na závěr dnešní lekce a celého kurzu zařadil úmyslně, protože jako studentík jsem se učil ze zpěvníčku Jaroslava Ježka. To už je trošinku náročnější doprovod, když se naučíte pár skladeb nebo pár písniček Jaroslava Ježka, postoupíte o schůdek výš mezi kytaristy pokročilé. Chtěl bych poděkovat všem svým příznivcům. Koho jsem úplně neodradil, tak v příštím týdnu začnu nový kurz. Bude to kurz vybrnkávání. Děkuji za pozornost.